Takže kapitán hostů, Luďa Kaufmann, jak jste viděl to utkání? Ještě jste vyhráli, vezete si 3 body z kopaniny, takže asi cíl splněn. Tak určitě, protože jsme sem přišli, přišli jsme sem proto, aby jsme vyhráli. Máme teď zajímavou sérii, chtěli bychom ji co nejdýl prodloužit. A jak jsem viděl zápas, my jsme vedli takovým nešťastným gólem, no, nebo pro nás samozřejmě šťastným. Pak jsme dali druhý gól, mysleli jsme si, že to bude snažší, že soupeř spadne do nějaké letargie, nestalo se, dali jste gól, pak krásný druhý gól a nějakých 10-15 minut jste byli podle mě lepší. Na druhou stranu, druhý poločas, si myslím, že už jsme, asi bylo vidět, že jsme zkušenější manšaft a ten už jsme si pohlídali, potom co jsme dali gól na 3-2, tak už jsme, myslím, ten zápas měli pak pod kontrolou, i když samozřejmě tam bylo pár závadů, který mohli dopadnout jakkoliv, a na druhou stranu asi pak víc šancí jsme měli i my. Takže Hořovicko drží první pětku a se asi sumí se jedním spokojený. Chtěli bychom hrát co nejvíc, samozřejmě to chce asi každý manšaft, ambice na to jsou, kádr je stabilizovaný, po delší době jsme měli celkem dobrou přípravu a rádi bychom hráli do toho třetího místa, ale to je spíš takový přání. Myslím si, že je reálný, ale bude se to odvíjet od dalších zápasů. Samozřejmě teď nás čeká dohrávka v Novém Strašecí, tam bychom chtěli samozřejmě taky bodovat, samozřejmě minimálně bod, ale chtěli bychom tam vyhrát. Pak hráme doma s Benešovem, kdyby i to se podařilo, tak si myslím, že bychom byli na vysoko spokojení.